drag me out to the nearest bar. And hours later we were on the run. It smells like trouble. Tak všichni, moc vás vítám od dnešního videa. Já jsem stávala asi před hoďkou, nebo takhle. Zbudila jsem se asi před hoďkou a ležela jsem v posteli, byla jsem na internetu, něco jsem dělala na telefonu a moje pleť, prosím pěkně, poslední dobou zažívá fakt bídu. Tady jsem si rozňahněla nějaký pupínek, takže jestli máte nějaký tipy, jak zlepšit pleť, tak mi to určitě napište dolů, prosím, do komentářů, protože já už nevím, co s tím mám dělat. Každopádně teda jsem teďka posílala mojí trenérce videoreport z posingu, kontrolu a máme 27. Máme 27. února s tím, že od 1. března, což je vlastně v pátek, rozjíždíme už nabírací fázi, takže jsem právě potřeba trenérce poslat report, aby mi poslala pak tréninky a jídlo a co bude dál a tak. No takže forma vypadá dobře. Dneska jsem se ráno vážila a mám aktuálně 64,9 kg. A to je fajn na to, že vlastně mám před svýma dnama. Teďka je plán takovej, že si udělám kafé. Udělám si kafé, ustelu postel, uklidím kuchyň, protože je plná myčka a je tam hromadná nádobí zase špinavýho, takže taková moje klasika. No a pak si naplánuju jídlo na dnešek a připravíme si společně snídaní. People around me, dancing and laughing, but I'm cold as an ice cream. It sounds like a siren, according to the season. I got a million reasons to smile, apparently I'm chilling. Well, actually I'm petrified. Jinak včera jsem dělala domácí granolu. Není to teda z bezlepkových ovesných vloček, ale to jsem udělala na schvál, protože to není pro mě. Jednu budu věnovat mojí kamarádce, se kterou se mám vidět zítra. Druhou potom určitě dám mamce. A třetí, co mi vlastně už se nevešlo do těchto dvou, jsem se rozhodla, že dám ještě kamarádovi. Udělala jsem si tady ranní káves. Po dlouhý době jsem si udělala s našlehaným ovesným bezlepkovým mlíkem. To používám tady tohleto od Alpra. A dala jsem si do toho karamelové kapičky, tyhle ty od Biotechu a říkám vám, že to je naprostá dokonalost. Ke snídani jsem si udělala kefírový lívance, recept máte u mě na Instagramu, udělala jsem si jich zase víc, takže mám do zásoby. Potom nahoru si dám takhle ještě trošku kefíru, čekankový syrup, zasypu si to takhle trochu domácí granoly. Základní recept taky u mě na Instagramu, takže určitě mě tam sledujte. A potom si nahoru dám ještě horký maliny. No a takhle krásně teda vypadá moje snídaně a já se do ní jdu pustit. Snídaně byla naprosto výborná. Mimochodem pořád vypadám jako kus bobku. Ale to se nedá nic dělat. Dneska budu mít docela náročný den, protože mám dneska rest day, ale mám odpolední směnu ve fitku na recepci, takže si potřebuji připravit jídlo sebou a potřebuji se ještě umýt vlasy a udělat ze sebe člověka a chtěla jsem ještě začít stříhat video. Takže to nevím úplně, jak budu stíhat, protože mám teďka už 10:45 a já potřebuji vyrážet nějak ve dvě. Takže já se jdu chystat jídlo s sebou a ozvu se vám později. Sváču do práce se sebou beru knedlíčky, které jsem dělala, jsou jogurtový. Recept máte taky u mě na Instagramu a budu si je dávat s řeckým jogurtem, s borůvkama a pak tady mám ještě takhle mák.
Samozřejmě potřebuju moji denní dávku kreatinu a glutaminu, takže to si pak smíchám s jogurtem, který si osladím i takhle kapičkama, dám tam trošku vody, aby to bylo víc takový krémovější, tekutější, tím si rozdobím vlastně ty knedlíčky, dám si nahoru ty borůvky a ten mák. No a k večeři dneska budu mít takový pad thai. Po domácku mám tady rýžový nudle, lososa, toho si upeču, potom tady mám nějakou thajskou zeleninovou směs, no a zálivka úplně nejvíc jednoduchá, akorát sojovka, arašidový máslo a olivový olej. Aktuálně je 11:11. Poslední dobou se mi stává furt, že vidím stejný časy. No, každopádně teda je 11:45 a já mám připravenou už véču i sebou do práce. Mezitím, co jsem mi vařila ta véča, tak jsem začala i stříhat nový video, takže to je dobrý, takže tak hoďku dvě budu stříhat. No a pak za sebe udělám člověka a můžu vyrazit. Stříhám tady takto video a došlo mi, že můj život za poslední dobu se fakt točí kolem fitka, jídla, regenerace, klientů, YouTube, práce ve fitku. No, jakoby nestěžuju si, baví mě to, miluju to, naplňuje mě to, ale že by to bylo nějaký jako extra záživný, to se říct nedá. Takže vím, že jsem vám minule slíbila, že budu vydávat videa pravidelnější. Takže já doufám, že jako vás to nějak tak jako baví a zajímá. Ale myslím si, že se vám snažím jakoby předávat dost typu na potraviny, recepty, jsem tam nějaký cvičení, protože s tím, že mám jakoby tréninkový plánek od mý trenérky, tak to nechci sdílet úplně celý. Já jdu pokračovat v tom stříhání. Už bude 12. Vidím to tak, že za půl hodinky bych to mohla nějak tak mít a asi se ještě naložím do vany, než pojedu. Rád jsem si tady dala napouštět vanu a chtěla jsem vám ukázat tady tuhletu pěnu do vany, co jsem dostala od mojí kamarádky, takže tímhle jí zdravím a je úplně super. Vůbec nevím, kde jí koupila, každopádně ten diamant nahoře je nejvíce rozkošný a mám jí hrozně ráda. Vana byl takovej můj refresh, ještě mám mokrý vlasy, každopádně jsem za sebe udělala už člověka, ale můj pupínek tam pořád je. Udělala jsem tady ještě jeden káves a už bude 1:30, takže já se teďka jdu vyfoukat vlasy a budu vyrážet do fitka, kde si sním oběd a pomalu se připravím na odpolední směnu a ozvu se vám později. Aktuální čas 10:30 večer. A já jsem konečně dorazila domů. Dneska to bylo úplně šílený a ani jsem tolik neměla hlad a třeba 3 hodiny práce mi prostě přišlo jak 10 minut. Bylo hrozně moc lidí, nic jsem nestíhala, ale přežila jsem to a jsem doma a jdu si dát véču, protože moje svačina byla asi ve 7:45 večer, takže já si jdu dát moje milovaný pad thai. Akorát jsem si ho ohřála a pak si dám jenom sprchu a jdu si lehnout, takže se vidíme zítra. Krásný dobrý ráno, já vás tady vítám další den, dneska už je středa, 28. února a já jsem se vzbudila asi nějak ve 7:45. S tím, že teďka už je 9:00, udělala jsem si tady akorát snídani. Mám tady na klasiku moji ovesnou kaši, kam jsem si dala ovesní vločky, protein, kreatin, glutamin, psyllium, borůvky,
nahoru ještě skořici a sůl. No, já jsem ráno dělala něco na počítači, zapla jsem pračku, zapla jsem myčku. Teďka asi půjdu vychutnat moje předtréninkové jídlo, protože dneska mě čekají nohy. Myslím, že trénink vyloženě jako spíš na zadek a na hamstringy, mám tam nějaký hip thrusty. Tak uvidím, jestli vám tam dneska něco natočím. Každopádně jinak dneska mám volno. Odpoledne mám v plánu se vidět s kamarádkou, která jde tady v Praze na koncert, takže zajdem někde na Václaváku na káves. A jo, do toho potřebuju poslat nový tréninkový plán jedné klientce, do toho potřebuju začít zpracovat nový tréninkový plán. A ještě jsem vám chtěla říct, že mám ještě nějaký volné místa na online coaching, takže jestli se sebou něco chcete dělat, chcete změnit svůj životní styl, chcete nabrat svaly, chcete zhubnout, chcete se vyrýsovat, nebo prostě jenom začít jíst líp, najít nějaký udržitelný životní styl, tak mi určitě můžete napsat a můžeme to spolu rozjet. Já se teďka jdu najíst a jdu zasednout zase k počítači. Akorát jsem tady úspěšně dostříhala video na YouTube a teďka už je 10:45, takže já se jdu rychle připravit věci do fitka a budu vyrážet. Jako předtréninkovku zase volím můj oblíbený pump s příchutí Rainbow od Nutrendu, bezkofeinovej nakopávač, a během tréninku normálně teda piju aminokyseliny, ale teďka v poslední době jsem si dost oblíbila pít takhle i to bolérko během toho tréninku. A ještě takovej tip. V poslední době jsem měla problém na tréninku jakoby cítit vůbec nějakou pumpu, takže si do té předtréninkovky dávám navíc sůl, jakože fakt maličko, prostě vezmu sůl, raz, dva, tři, to je všechno. A říkám vám, jestli s tím taky máte problém, tak to vyzkoušejte. Není to tam cítit, že by to bylo nějaký slaný nebo tak, a fakt je to znát, takže moc doporučuju. Tady už moje předtréninkovka a jela jsem teda hip thrusty, dala jsem se to takhle na multipresu, mám to docela dost naložený. Pak jsem zjistila, že ta zarážka mohla být ještě trošku níž, to se nedá nic dělat, takže vršek zad prostě opřený o lavici, hlava je prodloužení páteře, nějaký nezakláním, pomaličku dolů a s výdechem vlastně přes zadek a přes ty hamstringy to tahám nahoru, kde chvilku podržím. Důležitý je fakt mít prostě tu páteř jakoby zpevněnou, zpevněný ten střed toho těla a jet celým tím vrchem toho těla dolů a nahoru, nejenom tím zadkem, protože si prostě úplně zbytečně ničíte páteř a vaše vlastní tělo. Pak jsem v tréninkovém plánku měla rumunský mrtvej tah, jenom jednou nohou, já se takhle vypodkládám vlastně špičku malým kotoučem, nedělám to, abych záměrně nějak zacílila jako hamstring, ale prostě mám lepší stabilitu, takže koleno je na místě, pomaličku jdu dolů, s výdechem to vlastně tahám přes ten zadek, primárně teda přes ten zadek a přes ten hamstring nahoru, jo, hlava je taky v prodloužení páteře. Potom teda vystřídáte nohy, to už jsem vám tady nenatáčela. Jako další cvik jsem měla leg press, takže zase sednu si tam, pořádně se tam napasuju, našteluju si nožky. Už vlastně, když zvedáte to závaží, tak hezky nadechnout do břicha, být zpevněnej, pořádně se přitáhnout k té lavičce, aby pracoval jenom spodek toho těla, pomaličku dolů a s výdechem zatlačím. Ten postoj jsem měla naschvál takhle naširoko, abych právě zacílila spíš na zadní stranu stehen a pořádně jsem tlačila do těch pat. Já už mám po tréninku, jsem si byla ještě hodit něco do auta. Teďka jdu zpátky do fitka, dám si oběd a
potom vyrážím k mamče, půjdu s Enginkou na procházku a pak razím do centra. Paní Minko, co to, jak jsi byla venku šikovná? No je to dobrý, no. Úspěšně hlásím, že jsem právě dorazila domů. Aktuálně bude 8 hodin. A kafíčko bylo super. A potom jsem se vlastně ještě z Václaváku prošla k Paládiu pěšky. Takže dnešní kroky už mám splněný, takže mám radost. A teďka tady budu dát nahrávat nový video na YouTube. A potřebuju si vybalit věci, protože jsem si od mamky dovezla rýži. Kamarádka mi zase dovezla nějaký biotvarohy a domácí kefírový mlíko a sýr. Takže to potřebuji hodit do lednice. No a upřímně mám dneska nějak dost. Dneska jsem ve fitku jela ty nohy. Tak mě to docela jako sundalo. A odpoledne prostě jsem pomalu pak nic nestíhala. Byla jsem na té procházce s Enginkou, no a pak už jsem jako běhala do centra. A je to nějaké náročné. Takže teďka si tady hodím chvilku chill a asi se společně uvidíme u večeře. Já vypadám zase jako retard normálně. To je strašný. No, jakoby není to lepší. Každopádně teda a vás tady zdravím z kuchyně. Teďka už je 9:45 večer a já jsem si akorát dodělala večeři a můj bože, já mám takovej hlad už. Moje dnešní véča, mám tady halloumi sýr, chudák jeden rýžový chlebík s avokádem a solí, pak ještě avokádo vedle, taky osolený, protože miluju sůl a osolený avokádo a na rýžovém chlebíku totální dokonalost. Pak tady mám pár oříšky, no a tři vajíčka s úplně nejvíc úžasnou bylinkovou solí. Zajímavý teda mi přijde, že ta bylinková sůl mi chutná jenom na těch vajíčkách. Dávala jsem si ji jednou i na avokádo a na ten chlebík a tam mi to tolik nechutnalo. Vlastně dneska je 28. února a zítra je posledního, což znamená, že od března se pouštím do nabírací fáze. Takže to už nebude jeden rýžový chlebík k večeři, doufám. Ale budou tam konečně i sacharidy na večeři, které se můžou jíst večer a já je naprosto miluju. Takže tady mám pořádnou zásobu rýže a do nabíračky jsem připravená. Zdravím vás tady další den ráno. Teďka už je aktuálně 10 hodin. S tím, že já jsem se zbudila nějak v 8, půl hoďky jsem se válala v posteli, podle mě plánovala jsem si jídlo na dnešek. Devět jsem si udělala snídaní, to jsem měla klasiku, ovesnou kaši. A teďka jsem si připravila akorát jídlo na celý den, protože dneska se nebude dít nic zajímavého, akorát mám trénink, to mě čekají záda, ramena. A potom mám odpolední směnu ve fitku na recepci, takže dneska natáčet nebudu. Nic dalšího, akorát jsem si tady udělala káves. Teďka zase budu udělat člověka, protože za půl hoďky potřebuji vyrážet. Jenom si pobalím věci do fitka a jídlo a to bude všechno. Dneska do fitka si beru zase tenhle ten sportovní set od firmy Exalted. Je to z té řady Impact, tuším, a tato barvička je za mě úplně super.
Přesto, než se vlastně zahřeju na tréninku, si beru černou kroplou mikinu. Tady tuhle tu mám z MyProteinu. No a už moje klasika. Přetréninkovka, nakopávač, mám tady pump, zase s trochou soli. Tady ve velkém shakeru mám zase bolerko. Dneska mám tady tuhletu příchuť. No a na oběd budu mít moji klasiku, rýži s kuřecíma fazolkama. Jo, rýži s kuřecíma prsama a zelenýma fazolkama, i když kuřecí fazolky by taky byly asi zajímavý. Potom tady mám matcha pudding, co jsem dělala asi 2 dny zpátky. Dělala jsem 2 porce a včera jsem ho měla taky na sváču a je to úplně výborný. Recept budete mít určitě u mě na Instagramu. No a k večeři tady mám úplně nejvíc našláplej salát, který prosím pěkně má nějakých 600 kalorií, jo, takže salát nemusí být, je nuda. Mám v něm teda nějaký salátový listy, potom 2 vajíčka, okurku, rajčátka, papriku a sýr právě nějaký domácí, co jsem včera dostala od kamarádky. Je to nějaký kravský, asi 50% tuku v sušině, takže je fakt jako hodně tučný, ale je úplně výborný. Pak tam mám ještě oliváč, sůl, pepř a italský bylinky a avokádo. Naprosto miluju. Takže tohle já si teďka všechno beru a vyrážím do fitka. Prosím, omluvte bordel za mnou, ale tohle je teda můj dnešní gym outfit. Podprda, legíny, paráda a ta Mikča. Zdárek všichni, vítám vás tady. Další den? Jo, další den. Dneska máme už 1. března a to znamená, že dneškem začíná moje nabírací fáze. Takže já jsem zrovna v kuchyni, dala jsem si vařit rýži. S tím, že obědy si potřebuju dneska připravit, ale včera jsem se zapomněla rozmrazit kuřecí. Takže jsem ho vyndala dneska ráno a říkala jsem si, jo, co si dám jako k obědu takhle rychle, protože prostě nebudu doma, takže potřebuju mít oběd sebou. A vzpomněla jsem si, že jsem na Roníčku kupovala tyhle ty kuřecí prsa ve vlastní šťávě v konzervě. A prý jsou moc dobrý, takže máte tip, když nemáte rozmrazený kuřecí jako já, na rychlovku. Takže k obědu mám v plánu si udělat tohle. Vařím si už rýži, ještě si k tomu hodím papriku a teďka je aktuálně nějak před 10. hodinou, s tím, že já jsem stávala asi 7:30. Pracovala jsem na počítači, objednávala jsem si Nutrend, zase mojí klasickou spolupráci, co mi posílají. Objednávala jsem si i nový legíny a podprsenku a ještě nějaký krop z Exalted, takže určitě můžete využívat moji slevu KVS20 a máte 20% slevu na celý nákup, platí to úplně na všechno. No, mám tady KVS a budu vyrážet asi za 30 minut na Harfu do Form Factory, kde jsem objednaná na InBodyčko po 2 měsících, tak jsem zvědavá, co ta dieta udělala a přijde mi to jakoby zajímavý si zajít na to InBodyčko i před začátkem nabírací fáze. Takže snídani si taky beru sebou a dám si ji potom měření, takže si jdem společně připravit. Na snídani sebou mám už tady připravený kefírový lívance, to jsem si udělala trošku zásobu, ještě mám další v lednici. Recept máte u mě na Instagramu. Dám si nahoru půlku řeckého jogurtu, do kterého si smíchám ještě kreatin a glutamin. A samozřejmě to ochutím s kapičkama. Potom můj milovaný po delší době banán, ten si tam dám. Na doplnění vlákniny použiju čekankový syrup a nahoru si potom dám ještě pistácový máslíčko. No a takhle krásně teda vypadá moje snídaně, kterou si budu brát sebou. Tady už jsem si rozdělila rýži plus rýži na dnešní oběd. Mám tam i papriku a akorát jsem otevřela ty kuřecí prsa
Je. To je dobrý, nevrhla jsem to. Ale vypadá to jako nic moc. Co si budem. Takže jsem na to upřímně zvědavá. A pak vám dám vědět, jaký to bylo. Nakonec jsem ty kuřecí prsa ještě jako nakrájela. A vypadá to nakonec moc dobře. Dala jsem si nahoru bylinkovou sůl, mojí oblíbenou. No a podle mě to bude jako hodně dobrý. Mám asi 10 minut na to se jako nějak zcivilizovat tady, protože vypadám zase jako z bobku. To nevadí. A koukám, že se mi tady rozbil můj pudr. Jako ne, že bych ho používala, ale... No, takže, dobře. Takže já tady zase beru udělat člověka teďka. Oblíknu se a vyrážím na to inbalíčko. Už mám po inbalíčku a už mám i po snídani, která byla naprosto výborná. Koupila jsem si ve fitku Celsius pitíčko, tady to jsem ještě neměla, nějaký z acai, takže to si teďka dám a vyrážím do jiného fitka, vyrážím zpátky do Maxu, do Štěrbohol, kde mám sraz s šéfem a jdem probrat nějaký věci a nestíhám, protože je 12 a už jsem tam měla být, ale to se nedá nic dělat, no a to tam něco vymyslíme a potom ještě, protože asi měsíc zpátky jsem si byla zaběhnout 5 kiláků kvůli kamarádce, která píše bakalářku a potřebuje to prostě jako nějaký výzkum a to, takže si pak na pásu pak zaběhnu ještě 5 kilometrů. S tím, že dneska mám rest day a bolí mě nohy a bolí mě celý člověk, ale to nevadí, protože mám víc jídla, takže to prostě zmáknu a uvidím, jaký to bude. Už vás tady zase zdravím z mýho domova. Teďka jsou aktuálně 4 hodiny a já jsem byla běhat na páse. Překvapivě, možná je to teda tím, že jako jsem běžela na páse a neběžela jsem to venku, ale prostě venku je jakoby zima a já jsem nechtěla riskovat to, že bych nějak nastydla. Tak jsem si to byla zaběhnout na pás a překvapivě se mi běželo moc dobře. Myslela jsem si, že to bude náročný tím, jakoby, jak jsem byla v dietě, ale jak jsem zhubla, tak se mi běželo úplně jako lehce a klidně bych běžela i víc a běžela jsem to na pohodičku, měla jsem nějakých 7 minut na kilák. Takže, tak to mám odškrtnutý, potom jsem si dávala oběd a ty kuřecí prsa z té konzervy byly překvapivě taky moc dobrý, takže super. A potom jsem se stavila ještě v HM-ku, tam jsem měla kartičku, protože jsem tam něco vracela, tak jsem měla peníze na té kartičce, tak jsem si koupila tepláky, ty vám hnedka ukážu. A potom jsem se ještě stavovala v DM-ku a v Globusu nakoupit taky nějaký věci, takže to vám ukážu, co jsem tam koupila. A teďka je plán takovej, že potřebuju si připravit obědy do krabiček, potřebuju pracovat na počítači, potřebuji dělat nový tréninkový plánek pro moji klientku, potřebuji stříhat video na YouTube a ještě si chci dát vanu, abych podpořila regeneraci, protože ty nohy jako po tom běhu docela cítím a s tím, že mě zítra čeká trénink spodku, tak to bude náročný. Ale jo, takový je teďka plán, takže jdu vám ukázat, co jsem si koupila. Dobře, takže v Globusu jsem kupovala smraženou zeleninu, mám tady tuhletu thajskou směs, která je úplně výborná, dávám si ji do pad thai. A pak klasika smražená brokolice. Pak jsem v Globusu koupila rýžovou kaši, protože teďka v nabíračce mám přece jenom víc sacharidů, takže
Tohle mám moc ráda, ale za mě stejně prostě nejlepší rýžová kaše je od Nominal, ale tu tam neměli a do Lidlu se mi nechtělo, tak jsem koupila pohankovou mouku, tuhle tu mám už ozkoušenou a je super, dělala jsem z ní třeba ty kefírový lívance. Potom jsem tam vzala si bezlepkový špagety, ty mám v plánu dneska na večeři si dělat. Pak klasika řecký jogurt, ty mám tady dva bez toho tuku a pak dva 5% tuk. Pak jsem byla v tom DMku a tam jsem viděla v dětský výživě nějaký tady ty rýžový chlebíky. Jedny jsou s mrkví a jablíčkem, mají super složení, takže to si ochutnám. A pak tady byly nějaký batátový ty chlebíky, taky nějaký s jablíčkem, takže to jsem taky moc zvědavá. V DMku jsem si pak vzala ještě voňavku, tady tu už mám asi třetí. Já ty voňavky jako nějak neřeším a tato ale docela hezky voní, takže tak. Protože moje pleť zažívá bíru, tak jsem si řekla, že zkusím nějaký další jako krémíky. Tady mám nějaký denní krém. Ty mám nějaký noční, to je s nějakou růží nebo tak něco. Noční pleťový krém s šípkovou růží a tady ten denní je nějaký senzitiv pro citlivou pleť, takže to jsem zvědavá. V tom fitku, kde jsem byla na tom inbalíčku, jsem si koupila další Celsius pitíčko, nějaký frozen berry. To jsem ještě neměla, pak jsem tam viděla v akci nějakou tyčinku a měla docela fajn složení, takže to jsem si vzala, že třeba, nevím, půlku si dám třeba do kaše nebo tak jakoby na chuť. No a včera jsem ještě byla v lékárně, protože mi trenérka poslala nový tréninkový plán a všechny instrukce, tak jsem si potřeba koupit glukopur, což je vlastně čistá dextróza a tu si budu dávat do mýho proteinového pitíčka teďka po tréninku. Co jsem vám teda chtěla ukázat tepláky, co jsem si koupila v tom HM-ku. Ono to jako není moc vidět, jo, ale jsou takhle dole jako stažený gumičkou, já se to teda takhle ohrnu, protože mám prostě ráda jakoby ty tepláky kratší, s tím, že tohle je velikost XS a já mám normálně jako spodek M/S, nebo S/M teda, ale oni jsou takový jakoby větší, takže mám XS-ka a jsou hodně příjemný a stále asi nějakých 450 korun, takže snad něco vydrží, no. Mám z nich radost. Mám hlad, takže se jdu dělat svačinku. Ty sváče si budu dělat ovesnou kaši, takže mám tady bezlepkový ovesný vločky s tvarohem. Dám si tenhle ten tvaroh, dochutím si ho banánovýma zerokapičkama, přidám trochu vody a rozmixuju ho. To vlastně pak vmíchám do té kaše, no a nahoru si dám mango. Mám tady z mrazáku rozmražený, potom jablíčko, který si udělám teplý na pánvičce, hezky se skořicí. A nahoru moje milovaný zero máslo Big Rafael, chutná to fakt úplně jak Rafaelo, takže jestli jste to ještě neměli, určitě vyzkoušejte. Tak, když si dělám kaše v mikrovlnce, tak ji nechám vždycky udělat víc, aby byla takhle jako pořádně hustá. Pak do toho vlastně vmíchám ten tvaroh. Teďka tady mám tenhle ten. Ještě jsem si do toho dala navíc 5 gramů glutaminu, protože jsem dneska byla běhat teda a zítra jedu ty nohy. Tak aby mi to trošku jako pomohlo v té regeneraci. No a teďka to spolu vlastně promíchám pořádně. Teďka si nahoru dám to ovoce, takže mám mango a jablíčka. No a už se nahoru dám jenom máslíčko. Jen tak koukám, tak ta miska jako je fakt docela velká, takže mám docela kotel. Svačinový kotel za 700 kalorií, prosím pěkně. No a samozřejmě taková moje klasika k jídlu, se jdu tady pustit nějaký videjko si tady pustím na YouTube. Úplně upřímně vám říkám,
že z té svačiny jsem teda pěkně napucnutá. Bylo jí fakt dost a teďka je 6:30 večer a mně se reálně už nic nechce. Ale udělala jsem kus práce, takže to mám radost. Dokonce jsem i vyprala prádlo. Ale potřebuji ještě vařit a zpracovat to kuřecí maso. Jakoby vím, že to bude prostě trvat 15 minut. Ale mně se nic nechce. Nic se mi nechce. Vždycky, když se vám něco nechce, tak si řekněte 3, 2, 1 a jdu na to. To vždycky dělám já, ale dneska se mi jako fakt nechce nic dělat, teda už. Nalala jsem si tady skleničku Coli Zero, abych měla co pít při vaření. Rýži mám tady už uvařenou. Tady se mi dělá kuřecí s brokolicí. Tady mám v misce kokosový mlíko z konzervy Light. A dala jsem nějakých 200 gramů s tím, že půlka té vody a půlka takového toho krémníku, co je nahoře. A přimíchám to potom k tomu kuřecímu a dám tam ještě kari koření. Teď se mi vlastně takhle vaří to kuřecí, přidala jsem tam to kokosové mlíko. No a na zahuštění použiju takhle kukuřičný škrob. Důležitý vlastně je tu omáčku fakt jakoby zahustit tím kukuřičným škrobem, až když to kuřecí je prostě hotový. Jak jsem říkala, rýži už mám uvařenou z rána, takže teďka akorát počkám, než to vychladne, no a hodím to do lednice. No a já už si nepouštím vanu, takže si do ní jdu vlíst a dám si, jak se tady kouří od toho. Od té omáčky. No a dám si chvilku klid, pohodu a pak ještě večer budu stříhat to video. Aktuálně máme 9:45 večer, protože jsem svačila vlastně v 6:30 a byla jsem teda dost přejedená. Tak jsem neměla hlad a akorát jsem pracovala na počítači. No a čas nějak tak jako uplynul, takže akorát se tady dělám večeři. Dělám si k večeři špagety se sýrem, co mám od mý kámošky. Kravský biosýr, jmenuje se Mauritius a je úplně výborný. No, takže k večeři si prostě dělám špagety s tím tuňákem ve vlastní šťávě. Jo, budeš padat. Tuňákem ve vlastní šťávě, co mám. A došlo mi, že dneska vlastně žiju v konzervách. Protože vlastně i k obědu žil jsem měla to kuřecí prostě taky z konzervy. Ale no, prostě to tak dneska vyšlo. Takže s tím tuňákem dám si na to ten sýr a ještě samozřejmě můj milovaný kečup slazený z téví a bude to úplně výborný. Hrozně se na to těším. Miluju. Miluju. A moje rychlo véča v 10 večer je na světě. Já se do ní jdu pustit a potom se tady ještě vezmu mojí dávku suplementace. Vypadá to, že to mám hodně. Já si to vždycky dám, jakoby, co beru prostě každý den. A dneska už si budu brát, jenom tady mám multiminerály. Potom tady mám ještě zetemáčko a potom tady mám ještě, asi furt nepamatuju, jak se to jmenuje, selen. Potom tady mám ještě selen. Krásný dobrý ráno. Už vás tady zdravím zase další den, akorát od snídaně. S tím, že teďka už je 9:45, já jsem se vzbudila asi ve 7:45. Vzala jsem si do postele noťas a pracovala jsem prostě v posteli hezky s kafíčkem, udělala jsem si kávu s ovesným našlehaným mlíkem a bylo to výborný, hrozně moc to miluju. A teďka jsem si ke snídani, tady to nebude vidět. Snídani mám kejdu, moji klasickou kejdu ovesnou kaši, kam jsem si dala ovesné vločky, protein,
Mám tam navíc kreatin, dala jsem se tam i psyllium. Nahoře mám rozpuštěný mango, který chytlo barvu trošku od borůvek ještě. Mám tam ještě sůl a skořici. No, takže já to do sebe tady jdu hodit a za 2 hodiny mě čeká trénink. Dneska začínám nový tréninkový plán, tak se těším, čeká mě spodek a dneska už natáčet asi nic nebudu, protože se potřebuji dát asi trošku jako volno. S tím, že mě čeká teda nějaká práce na počítači ještě, ale prostě chci mít volničko. Takže asi to vždycky pojmu tak, že prostě budu natáčet takhle pár dní a nějak to dám pak dohromady. Já si jdu vychutnat snídani a doufám, že se vám celý tady tohleto video z pár dní líbilo a vidíme se zase příště. Mějte se krásně a ahoj!